Dobrý den, zdravím vás. Mé jméno je Jiří Černota, jsem zakladatel a majitel společnosti Bevit. A jsem rád, že můžu dneska tady přivítat kamaráda Josku Šálka. Ahoj Josko. Ahoj Jiří, moc děkuji za pozvání. A, a, taky jsem rád, že, že vlastně taková přátelská spolupráce, která, která mezi námi byla, mezi tebou bevit, že vlastně můžu oznámit, že se tak prohlubuje teďkom. A já, když se nad tím zamyslím, tak vlastně celá ta naše cesta v Bevit je v podstatě zázrak, jak to vzniklo z malinké firmy a najednou jsme prošli takovým obdobím expanze a už nejenom v České republice, ve Slovensku, ale i v zahraničí. Ale když se dívám na to, jak ty pracuješ a co si dokázal a a tvoje sportovní výkony, světový rekord si zapsali v Guinnessově knize rekordů, tak já nemám jiné slovo, mě nenapadá než, než zázrak taky. A e, jsem rád, že vlastně ty naše výrobky, které děláme, je zkoušíš, užíváš a že jsou nějakou pomocníkem, berličkou, pomůckou na, na té tvojí, tvojí cestě. V loni to byl světový rekord v planku. To je, to je ten spěr, kdy, kdy, většina lidí vydrží 30 sekund. Já si to nepamatuju přesně, ale 9 hodin. 9 a 38 minut 47 vteřin. 47 vteřin. Už to je jako z říše snů, ale úplně pro mě nepochopitelné, že, že ty jsi to udělal loni, kdy už jsi neměl ani 20 let. Ani 30, ani 40, ani, ani 50 vlastně, že? No, tak uh, jelikož mi bude za pár dní 54 no, no. a chystám si k tomu uh, další dárek. Uh, nadělit, tak uh, už ano, je to pro některé v pokročilejším věku, ale já se tak necítím. Naopak, uh, cítím se daleko vitálnější než uh, před třeba těmi 20 lety. Naopak. Hmm protože z mého pohledu to není vyloženě o tom, o tom takzvaně občankovém věku, ale je to o tom mentálním, o tom biologickém věku, podle toho, jak se cítíme, jak jsme vděční, jak pečujeme o svoje tělo, co proto opravdu děláme, tak vlastně můžeme dokonce docílit i toho, že mládneme. A já jsem se dokonce dozvěděl, že to je i oficiální vědecká vlastně jistá metoda, která se tím zabývá, že člověk opravdu může mládnout. Uh, jde o to, jak dalece a uh, jak dlouhodobě, ale ten proces je možný dokonce zvrátit, že nemusí vstárnout. I proto jsem rád, že spolupracujeme, protože hmm. náš bestseller Carbon Elixir, který vyrábíme s tou zázračnou molekulou eh, C60, eh, eh, David Wolfe, americký vědec o, o této molekule, řekl, že to je největší objev v dějinách lidstva v oblasti dlouhověkosti. Takže je to něco, co souvisí s tvojí činností, kdy ty popíráš skoro, bych řekl, fyzikální zákony. A byl jsem hrdý na to, že David mohl být tou podporou, když jsem tě viděl při tom světovém rekordu, jak tam jsi, že tam byl ten difuzér. Co no. udělal z toho esenciální olej. A e, vím, že užíváš ještě i ty jiné výrobky, kromě karbono elixíru. Je to podstatně víc. Já jsem začínal s karbonem elixírem před několika lety a postupně jsem se seznamoval s vašimi výrobky a za prvý mě oslovovali, za druhý ale jsem takzvaně tak, jak možná ty si se podivoval nad tím mým plankovým výkonem, tak podivoval nad formou, jakým způsobem vy ty výrobky vyrábíte, co všechno je v nich zasložení, jak je podporujete vybračně a tím aspektem toho lidského faktoru, což je pro mě velice důležitá položka, to znamená, aby tam byla vděčnost, aby tam byla láska, laskavost a aby vlastně ta vibrace v těch výrobcích byla cítit, aby tak fungovala i ta uh, distribuční uh, síť a zároveň vlastně i vedení celé té firmy, tak to mě uchvátilo. Hmm. Takže zase naopak můj obdiv vůči tobě, hmm. uh, co jsi vytvořil uh, v rámci uh, celkově firmy Bevit a všech, kteří jsou jejich součástí. Protože to je pro mě obrovská hodnota, hmm. uh, s kterou já se snažím taky pracovat a možná proto oba dva máme uh, tak úspěšné výsledky. A teď jsme se trošku bavili o té minulosti, ale já vím, že ty, ty už máš teď v hlavě a už, už je tady v plánu něco zase famózního v těch příštích několika týdnech. Zase jsi naplánoval překonat nějakou metu, můžeš k tomu něco říct? Určitě. 18. února, to už je opravdu za pár dní, tak chystám další zápis do Guinnessovy knihy rekordů. A já jsem o, velice vděčným, že můžu zastupovat už i v tomto ohledu vaši firmu Bevit, která je vlastně součástí mé podpory k tomu, abych mohl vlastně pokračovat na této cestě, o, která samozřejmě je i o, často ekonomicky náročná, je náročná na o, tu suplementaci, takže vlastně i v tomto ohledu o, jste mě vycházeli a vycházíte vstříc, a já si toho velmi cením. Takže vlastně s vašimi takovými podpornými prostředky já budu ustanovovat v Guinnessově knize rekordů nový rekord překonám Vima který už jsem mimochodem překonal, akorát u toho nebyli zástupci Guinnessovy knihy rekordů, tentokrát však budou. A zaběhnu si na boso, půlmaraton, na sněhu, v nejrychlejším čase, který je doposud právě v této knize zaznamenán. Tak, aby to mohla být další ukázka toho, čeho je člověk vlastně schopen, když pracuje vědomně se svým tělem, se svým zdravím, přístupem k němu, i v tou správnou výživou a suplementací a že v jakémkoliv věku může dosahovat výsledku, které mají hodnotu, dejme tomu, světového parametru. To je nádherné, myslím, že to je právě to poselství pro každého z nás překonat sebe sama a rozhodnout se, a i když už mi není 20 ani 25, tak udělat něco, něco výjimečného. Ale... To nás všechny přesahuje bez ohledu na to, kolik si myslíme, že nám je let, nebo čemu vlastně věříme. Ten faktor, který prostě je víc než naše nějaká lidská dočasnost, ať ho nazýváme vědomím, ať ho nazýváme duší, tak je vlastně něčím, co nám může ten život zkvalitňovat bez ohledu na to, jak jsme takzvaně staří, bez ohledu na to, jaký máme handicap, bez ohledu na to, jestli se nám daří nebo nedaří. My můžeme opravdu vlastně skrze to vědomí být vděčnými a být šťastnějšími i v situacích, které by většina třeba lidí vyhodnotila jako třeba vězení. S tím máš svoji... Protože s tím mám osobní já, zkušenost. Když mě neoprávněně, jo. díky tomu, že si splet, mě spletli s jinou hledanou osobou, tak věznili nějaký čas ve Spojených Arabských Emirátech a já jsem se nemohl domoci mého práva ale i tak jsem si tam našel tu možnost, abych vlastně využil tu příležitost ke svému posunu, abych se rozhodl proto být šťastným. A nejenom se proto rozhodl, ale vlastně proto něco dělal. Tam jsem začal s Plankem. Je to vlastně tři roky zpátky, čtyři a čtyři roky. Takže před čtyřma rokama jsem začal ve Spojených Arabských Emirátech ve vězení s Plankem na dvou, na třech minutách. <laughs> A po třech vlastně letech v tom mám teda ten světový zápis 9 hodin 38 minut. To no, nádhera. já si toho moc vážím, že můžeme teda oficiálně oznámit nějaké partnerství, hlubší partnerství, že i díky našim výrobkům tě můžeme na té tvé cestě podpořit. Já se budu těšit. Věřím, že našim posluchačům v průběhu toho roku a dalších, dalších měsíců prostě budeme postupně přinášet aktuální informace. Já ti děkuju a já se těším na tu spolupráci. Já taky moc krát děkuju. Potěšení, jak se říká, na mé straně i na mé straně. A opravdu vnímám, že tady něco budujeme společně, co může být prospěšným a dovoluju si říct pro celý svět pro to kolektivní systémové pole, které můžeme doplnit o to, že prostě každá lidská bytost může být svobodnou a šťastnou, když se proto rozhodne a že na to ten potenciál všichni prostě máme. Takže pojďme to šířit, ať už prostředkama typu výživových suplementací anebo dalších jako kosmetických a jiných ekologických, zdraví prospěšných, anebo prostřednictvím Nějakých motivačních výkonů, sportovních nebo jiných, a pojďme obohatit ten svět zase o něco víc. Takže já se těším. Taky. Ahoj. Děkuju. Ahoj. Ahoj na shled,